Zdravím, tady je Daedra a vidět u dalšího informativního videa ze hry New World. Takže v dnešním videu se dozvíme něco o zbroji, jaký správně nosit, jaký jsou její vlastnosti, výhody, medium, light a heavy. Tak jdeme na to. V této hře se zbroj rozdělí do tří váhových kategorií, light, medium a heavy. Rozdělí se to podle toho, jakou mají váhu. Když budete přesahovat jistou váhu, tak budete buď light, medium nebo heavy podle toho, kolik máte. Když budete mít samozřejmě nejvíc budete mít váhy vaší zbroje, tak budete zařazeni do kategorie heavy. Tady, jak se můžete podívat, tak máte vlastně vysvětlení, co způsobuje jaká zbroj, jaký jakoby debuffy a buffy budete mít u toho. Řeknu vám, abyste třeba věděli, jakou váhu máte dát na určitou zbroj, abyste z ní vyvážili jakoby nejvíc. Takže u light budete mít váhu od 0 do 13, jakoby zbroje, kterou budete mít na sobě, abyste měli jakoby light, ten bonus, ten zelený. Nebo když budete chtít medium, tak budete mít od 13 do 23 váhy vaší zbroje. A nebo jestli chcete mít heavy, tak je to 23 až 50, tedy nejlíp max. Čím větší budete mít váhu zbroje na sobě, tím větší budou i skákat vaše staty, které máte na gear score vaší zbroje. To znamená, že když budete mít všechno heavy, tak budete mít největší fyzický a jakoby elementární defenzivu vůči tomu. Samozřejmě to bude mít úskalí, ale v tom, když budete mít všechno heavy, že se nebudete moc pohybovat, budete se pohybovat málo. Nebudete moc dělat roll dodge, co můžete dělat u light, když máte. A zase budete mít menší úskoky, co máte třeba u medium. Nějaký úskoky budete dělat, hned vám ukážu kolik. Tady mám na sobě všechno kompletně heavy a ukážu vám, jak můžete uskakovat. Můžete uskočit jenom v podstatě dvakrát. Jo, takhle to je všechno, co můžete udělat. Takže když proti vám útočí skupina lidí, já jsem samozřejmě furt nízký level, mám 29, ale když pro mě útočí větší skupina lidí, tak já nejsem schopná se z toho dostat pryč, když mě zastanujou. Teď jsem si na sobě nasadila všechno light, jo, to znamená, že mám všechno takhle light, něco mám medium, ale jinak light, jo. A tady vidíte, že už se mi upravilo číslo, že mám light, díky té váze, kterou mám. Teď vám ukážu, jak už se můžu pohybovat, vidíte, můžu udělat roll dodge. Můžu roll dodgeovat. Tak, a když se podíváme, jak se moje číslo upravilo, tak vidíte, že mi to kleslo hodně, to mý gear score, to znamená, že jsem teď mnohem zranitelnější, ale můžu roll dodgeovat. Teď jde o to, co přesně chci já do situace, do které půjdu. Já budu zkoušet light s tím, že chci si pohrát ještě se zbraněma, jaký budu mít. Každopádně líbí se mi ten roll dodge, ale zatím budu mít medium, light a tady to bude taky lightka. Takže jenom jednu česku budu mít medium, aby mi zůstal ten light právě, aby se mohla roll dodgeovat, protože chci mít gauntlet a sekeru, kterou vám dále potom vysvětlím u dalšího videa, jak to se zbraněma, co se týče, když to řeknu, magicky a stamina, když to uděláme na ty dvě věci, ale to až u dalšího videa. Takže doufám, že vám toto video pomůže srovnat si nějak tu zbroj. Každopádně ještě jedna důležitá věc, u té zbroje vždycky kolik má váhu. Jak můžete vidět dole pod Bound to Player, jak vidíte dole to napsané, co je, tak tam je kolik má váhy, takže taky podle toho si můžete vypočítat, abyste se vešli do té kategorie, kterou potřebujete. Tak jo, doufám, že toto video se vám bude líbit a těším se u dalšího. Mějte se hezky a zdarec!